těmi společnosti, mám tady pět, děti tady mají někdy dva rodiče, teda. Mám pro to pochopení. Taky jsem šla trhat mandly, posledně. Aby odcházelo více 99% dětí z porodnice kojených. Jak to potom vypadá dál, to už záleží zase na podpoře v terénu. Ono to vypadá jako strašně jednoduchá věc, ale je to hrozná věda to kojení. Taky jsem jednou volala na lactační ligu. Já vzhledem k tomu, že už jsem tady 18 let, tak jsem si říkal, že to je jednoduchý, ale taky jako, že to člověk kolikrát viděl, pokud se to nevyzkouší, tak to určitě takový jako není. No. A už vám to jde, pane primáře. Už mi to jde. My moc krát děkujeme a novorozeneckému oddělení to hodně pomůže. Víceméně ještě zbytek peněz využijeme na další přístroje pro ošetřování miminek. Tak zapojď vám, ať vám slouží. Věci veřejné od začátku svého působení v poslanecké sněmovně část nespotřebovaných náhrad, poslaneckých náhrad, darují na společný účet, ze kterého potom putují peníze do jednotlivých krajů na dobročinné účely. Už jsme takto darovali více než 1 000 000 korun a tentokrát jsme dali 50 000 korun chrudimské nemocnici na pořízení přístroje na novorozenecké oddělení. Sázím na to, že náš radní, který je za věci veřejný, že má šanci po své stranické linii. Chci věřit, že i bývalý starosta, který sedí v parlamentu za ODS, že ví, že kdyby prostě zůstal liknavý k tomuto problému, tak v Chrudimi bude psaná persona. Jako každý, kdo prostě dneska tady v lednu, v únoru letošního roku seděl s poslanců a říkal tady na tomto místě Řezňo, počítej s tím, že my vidíme Chrudim obchvat jako prioritu. Považuji tu návštěvu za přínosnou, jednak osobní setkání je vždycky dobrá věc pro budoucí řešení problémů, které na místní úrovni mohou přesahovat až úroveň regionální, respektive republikovou. Vidím, že vám to vyrazilo, že? Co hrajete za soutěž? Na čí dorost? V jejich letech. Nejvyšší soutěž ligu. Ne, tak to jsou ligy. S kým teď máte hrát? Jedeme v neděli na Bohemku. Na Bohemku. Na Dolíček. To se hraje ale na Slávii. Na Loko Vršovice. Jo, Loko Vršovice, jo. S panem starostou, s panem radním jsme se bavili, co je třeba, jak je dobré dělat inkluzi, jak je dobré podporovat sportovce, co je potřeba pro pedagogy. To byly asi témata u dnešního oběda. A co si myslím o té návštěvě pana ministra, nebavili jsme se samozřejmě jenom o problematice sportu, ale dotkli jsme se i témat školských, jako jsou testování žáků 5., 9. tříd základních škol, přijímacích zkoušek na střední školy, optimalizace střední školy.